I started to devote my life to helping the children because I used this acrobatics in a way of making myself happy and forget the problem that I'm living with. Tak já bych vás chtěl přivítat na první zkoušce nového projektu Family. A já jsem si řekl, že bychom to mohli zkusit udělat trochu jinak. Takže není první čtená zkouška, ale je první hraná zkouška. Super, si musíš dát umotky. No, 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 Andy, ujít tu hýš umotky. Ujít tu hýš, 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 ujít No, no, get to Shiraho Khan. To Sunik, we can Sunik. Yes, you got the boss. Yeah.